Pěkino, pojď. Jdete na Takhle neběhala. No, my jsme nevyběhli. Ale já jsem říkala, že nebude běhat. Tady byl někdo jiný. Ne, nebyla. Nebyla. Ten neběžela. Neběžela. Protože ona ji nepustila z ruky. Ale to je v pořádku, já jsem řekla, že jí poběží jenom 5. No, že ona byla pátá. Ona byla pátka, helo. A ona ji nepustila. Nebyla 5, tady jich bylo víc. Tady bylo 5. Ona byla 6. Je to jedno. No tak teď už je to jedno, takže pouštíš, jo? Ulila start. Já jsem řekla to. Já jsem řekla 3. Nebo 1 start. Dřív než jsem řekla start, běžel. Znova. Kapusta nebo houba. Jo, protože Tak, na potřetí. 3, 2, 1. Hlídejte se. První, kdo byl druhý, nevím. Druhá, třetí, čtvrtá. Kde je pátý? Tak ty, co běželi, můžou jít stranou. A ty, co neběželi, se postaví do tady. tak jdu, ale normálně. Dej Martě. A zase jenom 5, jo. Zase jenom 5. Teďko ne, teďko už tam 5 je. Jirko. Já mám video. Jenom 5. Tak, 3, 2, 1, pamatujte si to. Tak tam běž. Budeme? A kdo jde další na stát? Kdo jde další na stát? Dejzinko, hele, co mám? Hele, Dejzinko. Takže 5, zase jenom 5. Dejzinko. 3, 2, 1, start! Dejzinko. Ona tu byla první, ale tak drhla. Ona je hrozně rychlá, ale jak jsem jí minule taky Tak kdo ještě poběží? Tak běžíš? jak jsem chtěl jít taky Kde máte na běhání psy? No. Kdo je ještě? Kdo chce ještě běžet? Ty jsi běžela to běhání? Ať neběží sám. Jo, vemte, co máte ještě. Jo, 1, 2, 3. Ještě mám myslové. Jo, tak Ještě. Dobrý.
Oni jsou chudáci tak zmatení, nevěděla, která je vůbec, viď, Ninuško. Všichni první, druhý, třetí, protože mi se nezadařilo. Ze všech rozdělů za sebou. První, druhý, třetí. Pamatujete si to, kdo byl první? Pojď sem. Vicky. Já jsem byla druhá. Spolu. Ne, už nepoběžíte. Ne, už nepoběžíte. První, druhý, třetí. Takže první. Takhle na sebe. My jsme třetí, ty jsi třetí. Na sobě. Kdo byl první? Já jsem třetí. Všichni. Počkej, já zavolám i ty ostatní. Já první. Tak, první. Ale tady ještě někdo musí být první s váma. My nejsme první, my jsme třetí. Tak ještě s váma musí být někdo třetí. Takže tři. První, druhý, třetí. První, druhý, První, druhý, druhý, třetí. Nějak divně Tak se postavte tam. První tam. Běžte tam. A Harry, kde je druhý? Jo, to je dobře. Tak, hezky stůjte a teď přijdou. Tam A teď můžou přijít ty ostatní, kteří nebyli třetí. To znamená čtvrtý, pátý místa. Já mám Běhání. Tam se ten V tom rozběhu byli jenom 20. Pardon.